Dalším městem v Libereckém kraji, kde by od začátku roku 2015 nemělo být žádné výherní zařízení. Pojedeš takhle, tak, tak, zatáčky a když budeš mít rychlo, tak tohle skočíš, tamhle tu zmáčkneš. A nebo skočíš troje. Tak, neskočíš. Zatáček, ať to je pořád Funguje to, jak svině. Au. Dobrý. Jo, tyhle, spacela to rameno, že jo?
Co si říkáš, že to klouže? Klouže to jako svině. Dobrý, já si... Oh. A ty kozo? Tohle moc nedělej, vole! Ty vole, to je docela ruky, jak to je. Zrovna jsem to nenatáčel. Přezvím to a jedem na dual. Jestli se nepoblém. Nepoblém se.